Dneska to bude úplně něco jiného, než na co jste doteď byli zvyklí. Takže v Česku si fighteři vydělali víc? Tady vydělával jsem víc než v UFC první zápas. Jsem byl agresivní jakoby, jako blázen, já jsem měl M3, je 46. Pracoval jsem, protože sportem nevyděláš. Můžu říct, v tu dobu já jsem byl první Čech, který vyhrál svůj debut. Už nechceš ztrácet čas hledáním povinného ručení nebo havarijního pojištění? Jdi na Klik.cz, vyplň SPZ svého auta a nech si srovnat ceny od těch nejnižších až po ty nejvyšší. A pokud si nejseš jistý, je tady Klik Rating, který ti s výběrem pomůže. Čau, my jsme bratři v autě. A ty sleduješ náš pořad. Víš, co řídíš? Ahoj lidi, jmenuji se Mahmud Muradov, UFC zápasník, pocházím se z Uzbekistánu a je z Česka. My vás vítáme v Tankodromu Milovice u našeho speciálního 10. dílu. Dneska to bude úplně něco jiného, než na co jste doteď byli zvyklí. Žádná Audi, žádný Aston Martin ani Lamborghini, ale něco mnohem, ale mnohem zajímavějšího. Naším hostem je dneska Mach Muradov. Ahoj, vítáme tě tady. Čau. A začneme hned otázkou, co pro tebe znamenají auta. Auto je to pro mě mazlíček a miluji auta. Rychlé auta, komfortní auta, ale první auto moje tady bylo Felice, takže nějak tak. A teda Felice, a co řídíš teď? Teďko mám Gčko. To je slušný. Do Prahy je to nejlepší auto. No. A nějaký tvůj sen, jako který bys chtěl splnit automobilový? Ale myslím si, všichni sny, jakoby, který reálně, jakoby, který jsem chtěl, tak už se mám. A nebo jsem jezdil, tak Rolls Royce, Bentley a tak, ale vysněný garáž, to je, myslím si, Gčko, McLaren. A jaký? 760 nebo 720, ale 760 je mnohem dražší, ale jakože prostě 720 taky by stačila a Rolls Bright. Tak nějak takhle slušná 4 garáž. auto, no. A když bys porovnal jako řidiče tady v Česku a v tom Uzbekistánu, jaký je v tom rozdíl? Musíš tam přijet a uvidět, no to jako prostě, každý troubí prostě a tak a když přijedu sem do Česka, tak začínám jezdit stejně jako v Uzbekistánu a potom říkám, hele Machu, musíš uklidnit se, tam prostě málo bliká a jezdí jako prostě i na červenou jezdí a tak no. A jsi agresivní řidič? Dřív jsem byl, hodně jsem byl agresivní, jakoby, jako blázen, já jsem měl M3, je 46. A jak blázen jsem jezdil, no, čipovanou úplně jsem atmosféru. Takže občas na to podívám zpětně a říkám, tak dobře jsem nezabil na tom. Takže jsi někoho vytáhl z auta, tak třeba? Nevytáhl jsem na nikoho, jako občas jsem bylo tam, kopnul jsem pár auta. A stalo se tak, že jsem jel, jakoby, fakt normálně jsem jel na hlavní a vyjel frajer, přednost zprava jako mě nedal a jsem zatroubil, tak on hádal s ženskou, něco takového bylo, když bude koukat, tak zdravím. A mě na semaforu normálně takhle zastavil a prostě přišel k autu, já jsem vystoupil z auta, protože v autě jakoby moc neubráníš, jsem vystoupil a stál jsem u auta. A on šel ke mně, podíval se a šel do auta a sednul a podíval. Takže nějaký takový byli, no. Super, my ti teď řekneme, co tě čeká. Normálně by tady byl barbershop, jo, kolem nás a tam venku někde by stalo nějaký auto. A ostříhali by mě. To pak možná, ale ty bys o něm vůbec nic nevěděl a dneska to bude úplně něco jiného. Tam taky venku na tebe něco čeká, ale bude to asi úplně... jsem to tak pochopil, že to je, asi jak jsi řekli 10. díl a něco jiného, tak asi bude nějaký tank tam čeká. Bude to úplně něco jiného, to uvidíš sám. Tak se těším, no. Normálně bychom ti dali masku přes oči, nasadili bychom tě do nějakého auta, kde by byl zalepený interiér. Teď to bude trošku jiný, budeme malinko improvizovat, ale myslím, že to užiješ úplně stejně jako ostatní soutěžící v tomhle pořadu. Každopádně 8 otázek na tebe čeká po příjezdu, budeš muset odpovědět, co to je za dopravní prostředek, co je to za model a tak podobně. Ty otázky víš dopředu, vy diváci je najdete právě teď v popisku videa, takže tady můžete s Machem hádat. A my jdeme na to. Tak jdeme. Viděl, že to je tank nějaký, ty vole. Chtěli jsme se tě zeptat, jaký je rozdíl v životě v Uzbekistánu a jaký v Česku? Tam hodně přibírám.
tam hodně jídla a hodně komfortu, protože tam jsem jakoby první zápasník v UFC, jsem známý a znám nějaký lidi, tak u nás všude jakoby někam přijdeš na kávu, tak tě máš celý stůl a všichni zvou tě na kávu a denně 5krát půjdeš, tak máš asi 10 kg navíc. No jasně. Takže snažím se tam trénovat, tam mám hodně práci, mám jakoby svou organizaci, mám tam rodinu, ale co týče mé kariéry, tady je to fakt jakoby lepší, protože mám tady zázemí, mám tady trenéry, mám tady sparring partnery a tam jako prostě jezdit tak užívat, přibrat kila, nebo v létě tam hezky jako počasí na horách udělat soustředění a tak no. A co jsi začal dělat předtím, než jsi zápasil třeba v tom Uzbekistánu, jaký byly tvoje první brigády, jak jsi tam pracoval, jak jsi vydělával a tak? První můj zápasy byly venku, ve škole. Brácha mě jako vždycky takhle tvrdě vychoval. A potom v boxu, v kickboxu a tak. No. A potom jsem, když jel do Ruska, tak jsem začal tam dělat combat sambo, to je už blíž k MMA. Tak potom už, když jsem přijel v 2011 roku tady do Česka, tak jsem už viděl, že chci dělat MMA. Jo, takže jsi nepracoval nikdy jinak než... Ale pracoval jsem, protože sportem nevyděláš. Teďka taky kluci jakoby nevydělají, jakoby jenom ze 100 zápasníků tak vydělají 30, jakoby, fakt jakoby, že můžou věnovat se jenom jakoby tomu sportu, protože je to fakt těžký, není to jakoby, nechci nikoho urazit jako fotbal nebo hokej, když jakoby už jsi na nějakém úrovni, tak můžeš jakoby věnovat se jenom jakoby, že tomu sportu. Ale tohle to je bohužel jinak a ty jsi sám za sebe, protože každý trénink stojí, soukromky zaplatit a tam jakoby silový trénink, kondiční trénink, atletika, lapy třeba, potom jakoby regenerace, MMA tréninky, to je fakt jakoby, že prostě, a když chceš posouvat, tak musíš jakoby jezdit na nějaký kempy. To je, stojí fakt hodně peněz. Třeba i teď, když spočítají u mě, jakoby, když vyděláš nějaký peníze, jo, Mach tolik dostane. Hodně u nás v Uzbekistánu to se řeší $100 000, tam tolik. Ale oni nepočítají, že já platím jakoby i daně v Americe, potom platíš jakoby, oni mají 3 trenéry, můžeš brát sebou, kruhu, ale jednoho jenom platí. Tak musíš 2 trenéry platit. Letenky, ubytování, jídlo, potom platíš manažerům, platíš trenérům, takže prostě tam hodně peněz dáváš. Ale já nešel do UFC tam, že vydělám. To jsem, jakoby, jak říkám, já jsem první z Uzbekistánu, to je 38 milionů lidí, a jsem první, tak to je už v historii zůstane. Chceš, nechceš, to prostě zůstane. A jsem i, můžu říct, v tu dobu já jsem byl první Čech, který vyhrál svůj debut. Counter right hand there, looking for that knee. Just came out the right side, did Muradov. Last 20 seconds as the Kiniko goes. Unanimous decision, Mahmoud Muradov. Congratulations to Uzbekistan. Potom jakoby vyhrál jakoby Procházka a Dvořák a další lidi. A můžu se tě zeptat, shrnul bys trošku ty své začátky tady v Česku? V 2011 roku, 4. listopadu, jsem přeletěl do Prahy, myslel jsem, že tady budu zápasit a tak. Čekal jsem na něco jiného, ale fakt bylo to úplně něco jiného. Bylo to těžké a pršelo ještě, to pamatuju. A jsem přišel do gymu poprvé. A jak znají Petra Monstra kníže, všichni, tak on je jako úplně takový blázen, tvrdák a přišel jsem, říkal, hele, chci zapasit a tak, on říkal, jo, tak přijď v úterý na trénink. Tak jsem přišel, jsem otrénoval s klukama a jak jste už slyšeli, on nechodí včas, byl v 7 trénink a on přišel 8:30 třeba. A já už převlíkám, jdu do sprchy a on říká, kam jdeš? A říkám, tak už skončil trénink a tam byli jakoby lidi, nechci jich jmenovat, ale známí jsou, kteří jakoby už byli banery po městě. Já jsem koukal, říkal, hele, já jsem trénuju, tyjo. Už jsem byl takový šťastný. A on říká, ne, půjdeš se mnou na sparingy. Já říkám, tak OK, tak jsem obliknul se, říkám, sparing asi s klukama jsem teďka šel v pohodě. A oni jakoby říká, hele, ten kluk něco umí, tak jakoby, že bude v pohodě, když bude chodit, protože já jsem nikdy nezapasil v klece a tak. No tak všichni, jak ještě jednou říkám, Monstra znáte, tak on jakoby převlek se, rozsvítil se a úplně 3 kola po 5 minutách šli jsme jakoby, já říkám, doteď jsem jakoby to pamatuju, já jsem měl jakoby modřinu, krev mě tekla z nosu, ale nezastavil jsem, jakoby říkám, co ten frajer chce jakoby ukázat se, tak jsem do něho šel a po tréninku on klukům řekl, hele, když ten kluk přijde ještě jednou, tak z něho něco vyjde, takže já jsem potom ještě jednou přišel
A říkám, hele, kolik stojí trénink? Oni mi řekli 200 korun. Já říkám, tak to je hodně. Tolik peněz nemám, protože v tu dobu fakt já jsem neměl ani peníze na tréninky. Ale on mě řekl, OK, tak platí jenom 100 korun jakoby za vstup a hotovo. Tak za vstup jsem taky neměl, tak jsem utíkal vždycky. Tibore, čau. On mě jakoby taky pomohl, já říkám, hele, jdu do sprchy a zaplatím. Já vždycky utíkal, hele, já nestydím se za to, ale doteď jsem zůstal v tom gymu s těma lidma a prostě vždycky budu pomáhat a budu při nich, protože oni mě na tom začátku fakt pomohli a byli u mě a neviděli, že já budu nikde, jakoby něco se mně stane. Ale potom jsem jakoby dělal na stavbě a málo trénoval, jakoby snažil jsem. A nebo někde na skladu v noci jsem dělal do 5 rána, jel jsem jakoby na trénink, jsem spal v gymu a Monster chodil v 10 a říká, co tady děláš brzo, tak já říkám, jo, to jsem měl kousek, tak jsem tam spal na lapách. Tak on viděl, že jakoby těžko. Začátky, já jsem nemluvil česky a nějak snažili jsme nějak domluvit a potom říkám, hele, já mám práci, ale nikde jinde v Brně. Jsem dělal Vasku a nabytek, jakoby jsme pracoval tam. A tam už měl jakoby jistý peníze a říkám, hele, já si budu pracovat a prostě nechám ten trénink. Tak jsem jel na měsíc, potom vrátil se, dal jsem jeden zápas v amatérech, ale tam jsem běhal a tak. A potom říkám, asi pojedu dál, protože oni jakoby mě nabídli ještě lepší práci, řekli, když budeš pracovat, tak my ti dáme jakoby furt. A už mě to nebavilo, já neměl jsem peníze v kapse, tak musel jsem nějak přežívat. Bylo tak, že 2 dny třeba nejedl. Mimo KFC jsem šel a takhle koukal, říkám, ty najet se bych. Jako takový časy byly, jakoby, jenom kvůli čemu to říkám, protože hodně lidí mě píšou, hele, já nemám motivaci, hele, já nemám to. Motivace prostě musíte hledat v sobě. Jako prostě, proč to chcete udělat? Já jsem chtěl udělat a být úspěšný v sportu, protože viděl, že jediný v tom já budu úspěšný a něco dokážu a vydělám nějaké peníze a ti peníze prostě pomůžou mojí tátovi, mojí rodině a budou mít lepší ten život, který zaslouží. Takže prostě já jsem přijel k Monstrovi, říkám, hele Petře, sorry, ale já musím jet. A on říká, kolik potřebuješ vydělat za měsíc? A já jsem vydělal 22 000 korun. A on říká, tak chceš, já ti nabídnu, budeš o víkendu chodit jakoby na dveře, ale když tě majitel zeptá, mluvíš česky, řekneš ano. Já říkám, jo, dobrý. A právě jakoby jsem šel v pátek a tam jakoby bylo o 10, tak o 6. Tam jeden kluk byl ve vagonu, to je nejhorší klub, kde jsem dělal. To prostě nechceš tam dělat. Tak jsem tam přišel, nemluvím česky a jeden vyhazovač jakoby sedí v telefonu a já jsem jakoby poctivý přišel, jakoby černý tričko, úplně jak mě řekli. A každého prohlídávám tašky a tak. A ten majitel kouká a prodával lístky, ten majitel. Kouká a on říká, ty vole, zavolal Monstru, hele, co to je za kluka? Jeho zítra taky chci. A on říká, proč? A on mě ptal, jakoby, mluvíš česky? Já říkám, ano. A on mě něco ptal, já ano. A on říká, tak on pochopil, že nemluvím, anebo když šli do klubu někdo, to je jakoby prostě takový rock klub a tam jsou asi, chápeš, jaký lidi chodí, otevře tašku, já jsem vydával vodku, whisky, cokoliv, vodu a tam nesmíš, jakoby. A on fakt koukal na to a jakoby, v sobotu přišel jsem potom v neděli a každý den začal jsem dělat, takže jsem tam 38 dní v kuse jsem pracoval, bez jediného dne jakoby volna. A potom on říká, ten majitel, já vím, že nerozumíš, ale tím lepší, protože oni, u každého, co jsem nevyndal, tak oni mě nadávali, sorry, ale ty čuráku, ty mrtv, a úplně nadávali na mě, že, protože oni vnesou, tak oni se tam tak chlastali, poslouchali hudbu živou, tak jako všichni byli nasrané a mě takhle vždycky byli jakoby skladané jakoby alkohol nebo voda, no. Takže do Česka si jel za penězma, když to tak řeknu. Za lepším životem. Jo. Já neřeknu za penězma, ale za lepším životem změnit svůj život. Jakoby, a tohle to se mi povedlo. A zázemí tady žádný jsi neměl? Neměl jsem. A jak se cítíš v roli otce? Dobře. Včera jsem byl za malou, jsem šťastný a prostě je to taky moje motivace. Být úspěšný a zítra, až ona vyroste a ty je hrdá na mě. A jak ti to klape teď s novým vztahem se Sabinou? Dobrý, jo? Jsem šťastný a snad to vydrží. Adam má zádu pistol. Takže jsi šťastný, spokojený. Jo. A já si žiješ teď tady v Česku? Ano, jsem tady a jsem rád, že jsem tady, jak i zmiňovali, Uzbek s českým srdcem. A jak teď vypadá tvoje kariéra v UFC? Jaký chystáš zápasy a teď tak? V letě asi budu mít zápas. Teď měl zranění tou rukou, ale už je to lepší, můžu bouchat. Takže hodně nemluvte, můžu
praštit, no. Já radši se Opatrně na ty otázky. A v letě asi budu mít zápas, ještě mám na 2 zápasy smlouvu. Pokud vyhraju jeden ten zápas, tak prodlouží nás zase na 4. Oni vždycky dávají na 4 zápasy smlouvu, takže cítím se dobře, jsem hladový a fakt jakoby chci vyhrávat. Takže teď musíš vyhrát, abys vlastně se tam udržel, nebo jak by to teď bylo, kdyby si náhodou, neříkám, že to se to stane, ale kdybys prohrál? Ale je to sport, jakoby, že prostě tomu berou, nemusíme nic, ale prostě musíme jenom umřít a prostě co stane, jakoby. Ale vím, že prostě chci vyhrát, chci být tam, ještě chci prodloužit na jednu smlouvu a uvidíme, co bude dál, protože mě chybí jakoby i tady v Čechách zapasit, protože chodím teďka na domácí organizaci jako Octagon a tam jak fandějí, tak prostě to prostě za žádné peníze nekoupíš, ty emoci, jak prožíváš, to prostě něco jiného. A jaký teď máš skóre? 25-8. To je slušný. Ale není to slušný. Ne? Na začátku, jako když s Patrem jsme jezdili na nějaký zápasy, on mě volal, hele, za 4 dní máme zápas, nebo za týden. Já jsem přišel, já jsem neviděl, o koho jde, tak jsme zbalili a jeli jsme. Ještě jak teď před chvilkou mluvili, Petr jakoby vždycky chodí jezdí pozdě, přes máme váženě a do Košic přijdeme v 10. A úplně já jsem s věcma přijdu, takhle vstanu, měl jsem 93 zápas a jsem měl 8-6 ve věcích. Jakoby, že prostě představujete, v tu dobu já jsem neměl, jakoby, nemyslel na ty skory a tak prostě mám zápas a jsem neviděl, co ten frajer umí. Postoj, zem, prostě jel jsem poprat, prostě chcel jsem to. A teďka se jakoby kluci vybírají soupeře, ale s tím půjdu, s tím nepůjdu. Já jsem i od UFC, jakoby první 3 zápasy, já jsem první zápas dal za týden, druhý zápas za 2 týdny, třetí zápas jsem měl za 28 dní. Já nikdy v životě nevybírám. Chci zápasit, chci být lepší a proto musíš jakoby mít takový zkoušky, víš, jakoby, že prostě, ale ne, že já půjdu, já ho vyhraju, jakoby, že on je slabý, ne, prostě jdeš, víš, že silný, tak musíš připravit se na něho a prostě a vyhrát, víš, jakože prostě jsou nějaký kluci, které vybírají, no. A kdyby nebylo UFC, šel by si zpátky do Octagonu? Ale teďka můžu i prozradit, v dnešní dobu, na dnešek, mám smlouvu od ONE FC 150-200 tisíc dolarů na začátku jakoby, od zápas a za výhru, takže 5 milionů za zápas a 5 milionů za výhru, takže prostě tady myslím si, že můžou spočítat, mě to jedno, jakoby, a je to pravda, oni všichni ví, že UFC je celý svět, ale Amerika a Evropa, a myslím si, že víc Amerika, ale ONE FC je to Asie, odkud pocházím já. A oni chtějí jakoby budovat Uzbekistán, nové trhy, takže oni jakoby nabídli ještě v tu dobu, že já jsem mám jednoho zápasníka a s matchmakerem bavil, tak on mě hned řekl 150 plus 150 bych tě jakoby vyhovoval, a já říkám nevím. A on řekl, tak asi i 200 bych dali. Tak víme jakoby i Soldiče, asi vám nic neříká, tak on dostal $1 milion za zápas, jakoby, že prostě to je 22 milionů korun, tak to prostě dáš jeden zápas za rok a můžeš 2 miliony měsíčně utrácet, takže... Jasně. A můžeš prozradit, kolik máš v UFC teď? Teď mám 40 plus 40, to je skoro $1 milion korun, no. Ale jak říkám, já nežiju ze zápasu, jakoby z těch peněz ze zápasu, jasně. Prostě to jméno udělal jsem a díky tomu jménu, jakoby, že prostě prodávám se jakoby mediálně, no, jakože nějak tak. A když porovnáš platy třeba v Česku s tou Amerikou, dá se to nějak jako srovnat, jsou tam velký rozdíly mezi tím? Ale řeknu takhle, tady v Čechách ty jdeš, jakoby, že můžeš mít sponzory a tak. A tam nemůžeš mít nic, tam máš Venom a oni ti zaplatí, nevím, za výhru $5,000, to je nějakých 120 000 korun a prostě hotovo. To nemůžeš mít jako žádný logo. A tady můžeš jakoby loga mít, jakoby věci, tak za to dostaneš peníze. A druhá věc, že tady prostě můžeš dát 5-6 zápasů, co jsem dělal před UFC. Víš, jakoby, a v UFC já jsem první zápas měl 12 000 plus 12 a to je celých 300 000. Takže v Česku si fighteři vydělali víc? Tady vydělával jsem víc než v UFC první zápas, řeknu takhle. Co, aha. Ale já říkám, nešel jsem za penězma, je to historie a navždy zůstane prostě první Uzbek, který byl v UFC a který i doteď první jakoby, a jediný zůstal v UFC. Takže prostě to je jakoby něco, někam to se zapíše. No.
A mě by hrozně zajímalo, jestli je nějaká možnost, že by se někdy utkal s Vémolou, nebo jestli to někdy bylo ve hře, protože vy jste podobná váhovka. Ale v jednom rozhovoru řekl, že Carlos, že 1 000 000 korun mu zaplatí, že on půjde peníze, jakoby kamarádství. Já jsem řekl, že za žádné peníze nepůjdu s Petrem Monstrem kníže. Můj trenér, jakoby, i když mě miliardu zaplatí. Říkám, jak to je prostě, jako, jak je to můj jako táta. Nevím, prostě mě, když jsme na tréninku, já nemůžu ho mlátit prostě, jakoby, že občas jako ho hodím, je moje těžké, jakoby, ale mě prostě nemůžu ho trefit. Prostě, jak říkám, máme to takový vztah a respektuji ho a trapím ho na tréninku. A s Carlosem nevím, tak odpoví on. Hele, já říkám, nevybírám soupeře, ale nechcel bych s kamarádem zapasit, já ho mám rád. I když je svůj, jakoby někdo jeho pomluvá, tak ale prostě je to můj kamarád a nebudu mít radost, že budu mít s ním zápas, ale neříkej nikdy, no, ale záleží všechno. Ale je to jeho slova. On minule řekl, že 1 000 000 zaplatí a jde, takže když je mu 1 000 000 a mě jdeme na to. Ale ne, asi ne. Jakoby, já nemám jakoby zapotřebu tady ukazovat se a být jakoby ego svoje, ať mě převezou zahraničního soupeře a celá hala fandí mě, anebo tam 5-10 lidí nefandí mě, kteří nemají rádi, ale potom stejně budou fandit po zápase, takže prostě mě radši zahraniční soupeř. A jaký máš názor tady na tu místní organizaci, která uspořádává ty bizarní zápasy s těma influencerama, nechci ji přímo jmenovat. Jaký ty na to máš názor? Je to dobrý, prostě je to nový fanoušek, protože díky jim oni pochopí, že prostě to nejenom vyjdou do klece a prostě dají do huby. Prostě díky OKTAGONu už lidi hodně začali fandit. Díky, jakoby, že prostě 10 let zpátky není možné, že o tu arénu vyprodají. A teďka 20 000 lidí na o tu aréně a nejsou lístky v prodeji. A to díky i takovým organizacím, jakože prostě já ji mám jako organizaci svůj, tak já to chápu a dělají to dobře. První taková organizace byla v Polsku a vlastně můj kamarád v Polsku a jakoby, že prostě to neuvěřitelné, jakoby, že prostě jak to jedou, sledovanost a nový fanoušky. A díky tomu jakoby i normální MMA potom budou mít fanoušky. Takže říkáš, že tady ta organizace vlastně pomáhá tomu MMA celosvětovému? Jednu věc pomáhá, jednu věc, že nepomáhá. Prostě tam jako oni na tiskovce prostě dají koleno, jako facky, to si našemu sportu nepatří. Jasně. Ale bohužel prostě oni chcejí prostě být zviditelnit někde v médiích a tak. Jakoby když chceš jako jistý, že vyhraješ, prostě prošel si tu cestu, tě tam prostě trápili na tréninku, jak my říkáme, a prostě přijdeš na vážení, ten člověk stejně má rodinu, má fanoušky, za ním jakoby třeba, jak když zapasím v Americe, celá Amerika nebo kousek Ameriky za ním stojí, to není respekt, jako dát facku a takové věci. A jak já mám v organizaci svý, já jim zakazuju to dělat. Když říkám, dáš facku, otlačíš, nemáš zápas. To se mám, protože u nás je mentalita taková, že když přijedeš, tak tě vítaj. A je to jedno, jako, ano, v kleci, ale po zápase já udělám vždycky takovou party, že všichni pozvu, oni sednou všichni za jeden stůl a prostě je to sport. To musí zůstat sportem, to není politika, to není nic. Já to tak beru a třeba má někdo jiný názor, ale prostě... Pro každýho máme připravenou nějakou speciální otázku a to jsou 3 věci, které si nikdy neřekl. Ale nevím, že můžu říct nebo ne to veřejně. Asi bych mohl mít problém z toho. Ale dobrý, řeknu. Já jsem dělal v ASKu a mě nevyplatili peníze. Tam dělal jsem s jedníma klukama, nebo na stavbě dělal jsem a jeden pán mě nezaplatil peníze za 40 dní. Já jsem dělal fakt jakoby dlouho a on něco nějaké na jídlo a tak dával a jsem jakoby volám mu a on jo, zítra, jakoby, to byl pán z Ukrajiny, já nemám nic proti jakoby Rusku, Ukrajině, je to válka, je to špatný a potom to neříká, jakoby fandíš, nefandíš, to děláš. On byl klient, protože já dělal pro něho a on jakoby vzal nějakou práci a nám dával jakoby, hele, tady uděláte, já vám dám ty peníze. On dostával 2x víc, ale mě to je jedno, já jsem souhlasil na tu práci, kterou on mě dal. Tak jsem tam dělal a on dával nám peníze a tak a jsem dělal tam s 3 klukama. Tak volám mu, on zítra a potom jsem šel za tím majitelem, který jako má tu stavbu. Já říkám, vy zaplatili jste mu? On říká, ale my jsme už 20 dní zpátky mu zaplatili fakturu. Já říkám, aha. A on mě furt jako vymluval, že on nezaplatil. Tak mu zavolal, říká, hele, a já viděl, kde bydlí, já jsem za ně přišel, říkám, já potřebuji peníze, já nemám co platit penzion, jakoby jídlo, prostě nemám nic. A už jsem skončil tu práci, už jsem začal někde jinde. Basku jsem dělal. Jo, dostaneš. A úplně byl takový drzej. Já říkám, OK, za 3 dní zase k němu přišel. On říká, ale
A potom mě řekl, jako, hele, vypadni ty Uzběku jeden úplně zlej a seru na tebe ještě horší to řekl, ale nechci tady nadávat. A jako mě bylo líto a jakoby říkám, OK, a nedostaneš peníze. Tak jsem měl 300, myslím, že, nebo 200. Jsem vzal jakoby 2 flašky takové vody, nabral tam benzín, šel a viděl jsem jeho auto. Polil jsem benzínem to auto, zavolal jsem mu, X5 měl. On přišel a říkám, tak zapalil jsem a ti 2 kluci tady byli taky se mnou. Taky byli z Ukrajiny. Já říkám, když mi nedáš peníze, tak já vždy spalím auto. Já seru na to. Já radši odjedu, říkám, ale svý peníze. Já jsem prostě viděl, že já jsem prostě dělal. Já jsem od 8, od 7 rána jsem dělal do večera. Jakoby jsem nechal ty tréninky a tak. A ona mě úplně tak kouká a říkám, tak běžel domů, přines mě peníze, dal mě takhle. A ti kluci, a my, já říkám, kluci, sorry, a odešel. Tohle to, já myslím si, že jakoby i málo lidí ode mě, kdo jakoby blízký zná, ale jakoby, že takové věci prostě neříkal jsem, takže... Ale peníze si dostal teda. Na ruku, ne. Ale jakoby prostě jsou takový lidi, prostě on ode mě měl, jakoby třeba mě platil 16 až 17 tisíc, ale on dostal 40 za mě, chápeš? Ale nebyl schopný prostě mě dát ty peníze, které jsem vydělal. Víš, jakože prostě to není fér, myslím si. No, tak ještě 2. Ale stačí taková velká věc. Byla fakt dobrá, ale fakt ještě 2. Klidně nějaký banálnější. Nebo si přizveme Sapču, co? Teď by nám to řekla. Můžeš, tak pojďte, tak pojď, slečno. Sapčo. Pojď, řekni nám něco tady. Pojď. Na prásky nám něco namacha. Pojď si sem. Dobrý den. A něco nám na prásky na něj. Co o něm někdo neví. No, co o něm neví. Tak třeba, že neuvěřitelně. Chrápe. Nechápu. Pozor, chrápu já, viď. Občas, no. Ale ne, to je bujon. Ne, seš ty. Nebo jen, co o něm někdo neví. Tak třeba, když si čistí zuby, tak všude poplivaný, všude, zrcadlo, poplivaný. A já se furt ptám, co tě nelíbí a ona neříká, takže tohle to, tak OK. A co o tobě ještě nikdo neví, Se tady dozvíš věci, hele. To se taky koukám, no. tyjo, to je těžký. Tak doma třeba, jo. Jestli uklízí po sobě, vaří ti nebo tak. Ježiš, to bylo dobrý. Ty. Co je? Teď jde to ucha. A když dojedl, tak to nechal tam na stole, ne? A já už ten den jsem uklízela nějak hodně a říkám, tyjo, to nemá nožičky, ten talíř. A neumím to dávat do myčky. A já jakoby, dobrý, jakoby, já umím jakoby umýt to normálně rukama, prostě já jsem naučený a myčku 2 hodiny tam nechat. Já radši za 5 minut rychle umoju a hotovo, no. Takže prská a neumí uklízet nádobí do myčky. Dobře. Tak super, děkujeme za rozhovor, bylo to skvělý. A to je všechno. Tady máš kvíz, 8 otázek, museli jsme je kvůli tobě trošku pozměnit, aby to dávalo smysl, no, protože tam zrychlení znoj na 100 asi by úplně nebylo dobrý. To do stavky nebude asi, ty. Takže tady to vyplníš a pak netroubíš, ale zakřičíš, jo? No to nevím, jak troubí. Hodně štěstí. Tři, 2, 1, teď. To je co?
Leopard. Leopard A1. Vypadá to jak Leopard. Líbí se ti? Jo. Leopard A1, rok výroby 83, koncepce 60. roky. 42 tun váha, motor 10 válec, obsah 38 litrový. Já myslím, že je kočička pěkná, ne? Jo no, velká kočička. Tipnul bys si cenu? 10-20 milionů? No, to zase 10-15, Hele, nebo osmička. Před válkou na Ukrajině 150 000 euro. Kolik teďka? To těžko říct. A oni bych jakoby na válce to používali bych? No, dostali od Němců nějaký. Takový starý? No, možná v novější. Tak tohle je z italské armády. Myslel jsem, že jakoby nepoužívají takový už. Ne, dostali. A jí střílí jakoby normálně, když jakoby, že zprovozníš, tak to střílí normálně, jo? Tipnul bys si maximální rychlost? 40, 35, 40, Přidej. 60? 65. Na rovinci 65, 70. A kolik žere? No, hele, víme, Když pojedeš normálně, jakoby, ne jakoby nějak rychle. víme, když jezdíme po rovince s tankem 55 T, tak si za tu hoďku těch 200 litrů vezme. Tohle to má větší tonáž, to je těžký tank. Tak jednou tolik může klidně spapat. Z toho jako Rozdíl je Gčko. samozřejmě terén a silnice, jo. Hezky. Tak máte tady pumpu, nesu asi. Máme. Fakt? Tak vítám tě zpátky. Čekal jsi to, že ti dáme něco takového, protože ty jsi jezdil už v hodně autech a my jsme si říkali, uděláme něco fakt jako speciálního. Tak co na to říká? Když jsme přijeli, tak jsem a jsme tady trénovali v Milovicích, tak jsem viděl ty tanky, tak jsem viděl, že něco podobného bude, ale když do toho jsem sednul, když na to lesem, tak jsem už viděl, že to je tank. A jak se to řídí? Dobře, ale ten pán trošku brzdil mě, no. Jakoby jsem chtěl tam přidat a tam prej jakoby jedna, potom dáš druhá a třetí. Ale furt nějak koukal jsem, jakoby, chtěl jsem tam přidat a vidět, že jako prostě tam je ta síla, ale nedával to. A tam je volant, nebo co tam je? Je to jakoby takový joystick, no. Půlka tam. A jako jsem to pochopil, že trošku zatočíš, to zatočí, ale úplně tak to i zádek začne točit. Takže, a on mě říkal, ty jsi jakoby nějaký zbíselej, tak trošku pomalu. Ale chtěl jsem tam přidat. Ale pozval mě, příště říká, přijedu, tak nějakým jiným tankem a tam můžeme se zavodit. Jo? Nějak tak, no. Jinak získal si 51 bodů v našem kvízu, což... Jak to málo, jsem slyšel, že to nějak málo, nikdo jakoby No stovku. takhle, je důležitý jako říct, že ty jsi měl tank, což jako není nevím, fér. kdo se vyzná v To není tancích fér. jako úplně v To dnešní není fér. době. Takže asi kdyby jsi měl auto, tak určitě získáš víc bodů a myslím, že 51 bodů je slušných. Fakt dobře Nejmíň, kdo získal, jakoby, kolik bodů to bylo? Jo, kolem 30, no, jako nejseš na tom, jo, nejseš na tom jako Dobrý, špatně. a Sabina kolik měla? Tam měla podobně jak ty nějak, No, no. tam měla podobně, no. To bude těsný, to ukáže, uvidíme, co ukáže tabulka, ale bude to těsný. Vy jste máte jakoby top gear, jak dávají. Takhle ne, jakoby čásek stejně. Je to máme jenom graficky, bohužel nemám magnetky. Ale uhát si, v podstatě přesně si uhát hmotnost a výkon si byl fakt blízko. No jo, no trošku, jakoby, ale jakoby to cítit, že prostě to EC asi to neunese. A myslím si, že jakoby 800 nebo 1000, no jakoby nějak tak jsem dal jsem 800. A nevyměníš to za Gčko. Tak nemůžeš jezdit po městě, takže asi ne. Parkovat, myslím si, že tady ti můžeš kdekoliv, takže ale do města prej nemůžeš, takže ne. Škoda, to jo. Ale co jsem zjistil tu cenu, já jsem myslel, že fakt jakoby dražší. Protože to je jak těžké, já říkám, když jakoby jenom dáš jako železo, tak víc vyjde, tak to já jsem myslel, že to bude víc, tak to stejně stojí jako Gčko a ještě Gčko dražší, takže můžu vyměnit. A teď ještě budeme po tobě chtít, abys nominoval někoho na příště, koho bys chtěl tady vyzvat. Hele, jakoby o Karlovi mluvili, tak Kajo, pojď do toho, ukáž, jak lví žerou první. a uvidíme, kolik budeš bodů mít ty v autech. Nebo mu nabídneme ten milion třeba a přijde. No kámo, milion mě můžeš nabídnout a já ho přinesu v kapse, ty vole. Ne, on má rád takové věci, myslím si, že přijde, já mu jak řeknu, takže máte si na to těšit. On taky má rád auta a taky má Gčko a když mu dáte Gčko a stejně neodpoví správně, takže tak. Tak super, ale moc krát děkujeme, měj se krásně. Čau, čau. A vidíme se, čau.